Před mnoha lety se jeden muž rozhodl odcestovat do daleké země. Před odjezdem svěřil svůj majetek třem služebníkům a řekl jim: každému z vás nechávám část svého majetku. Podnikejte s ním do doby mého návratu. Prvnímu služebníkovi dal 5 hřiven. Druhému 2 a třetímu 1 hřivnu. Tak rozdělil jsem vám hřivny podle vaší schopností a sil. Teď běžte a pracujte co nejvíc. Pán se svými sluhy rozloučil a odjel na dalekou cestu. Když pán odjel, první 2 služebníci začali ihned vydělávat. Mysleli si totiž, že jejich pán bude rád, když budou pilně pracovat. První služebník, který od pána obdržel 5 hřiven, podnikal v pěstování polních plodin. Pracoval opravdu velmi pilně. Druhý služebník také pracoval velmi pilně. Den za dnem, měsíc za měsícem, jak čas plynul, dosahoval zisku ze své tvrdé práce. První sluha, který obdržel 5 hřiven, vydělal dalších 5, druhý sluha, který obdržel 2 hřivny, vydělal další 2. A co ten třetí? Za několik měsíců se pán vrátil z daleké cesty. Jeho 3 služebníci za ním přišli a vyprávěli mu, co se dělo během jeho nepřítomnosti. Prvnímu služebníkovi, který získal 2násobek svěřených hřiven, řekl: výborně, dobrý a věrný služebníku. Byl jsi věrný mále, svěřím ti mnoho, sdílej radost svého pána. Pán pochválil i druhého sluhu. Výborně, dobrý a věrný služebníku. Byl jsi věrný v mále, svěřím ti mnoho, raduj se svým pánem. Pán byl s výkonem svých 2 služebníků velmi spokojen a slíbil jim, že jim svěří vyšší postavení. Potom přistoupil 3. služebník a svému pánu řekl: pane, vím, že jsi tvrdý člověk. Sklízíš, kde jsi nesel, a sbíráš, kde jsi nerozsypal. Měl jsem strach, a proto jsem tvou hřivnu ukryl v zemi. Tady máš, co ti patří. Pán se na ta slova velice rozlobil. Co? Ty zlý a líný služebníku, věděl jsi, že sklízím, kde jsem nezasel, a sbírám, kde jsem nerozsypal? Měl jsi tedy dát peníze směnárníkům a já bych si po návratu vzal, co mi patří, i s úrokem. Vezměte mu tu hřivnu a dejte ji tomu, kdo má 10. A toho neužitečného služebníka vyhoďte do venkovní tmy. Služebníci, kteří své dary využili a tvrdě pracovali, sdíleli radost svého pána, zatímco líný služebník, který se ani o nic nepokusil, byl s pláčem vyhnán.